Když na mě poprvé vyskočila upoutávka na hru On Rush, doufal jsem, že jde o pokračování známé značky Motor Storm. U malém okamžiku se objevilo logo Codemasters, ale moje nadšení nezmizelo. Naopak, o to více jsem doufal, že se konečně nějaký tým rozhodl vyplnit díru na trhu závodní hrou, kde vozidla předvádí neskutečné kousky na extrémně nebezpečných mapách, a to za zvuku bombastického soundtracku. Přece jen na hře maká i zbytek týmu za již zmíněným Motor Stormem. Teď jen otázkou, jestli On Rush naplnil nejen mé očekávání. Hned po zapnutí jsem byl neskutečně překvapen tím, jak hra vlastně funguje. I když se jedná o závodní hru, tak se nejedná o typické závody do cíle. Vaším hlavním úkolem je totiž spolupracovat s týmem a aby to šlo ještě lépe, tak zde máme systém tříd. Každé z 8 vozidel má své unikátní vlastnosti a speciální schopnost. Codemasters si totiž uvědomil, co má většina hráčů na arkádových závodech nejradši, a to je až nemožně vysoká rychlost, ničení prostředí a hlavně oponentů. Zapomínat nesmíme ani na nitro, a teď mluvíme o hromadě nitra. Celá hra se kolem něj točí. Máme zde tak mod, ve kterém jde jen o to, který tým jako první spálí určitý počet nitra. Musíte tak využívat vlastnosti vámi vybraného vozidla, abyste co nejrychleji nabrali nitro a ještě rychleji se ho zbavili. Některé vozidlo čerpá nitroglycerin skoky, jiné bouráním anebo vyhýbáním překážkám. Stejně jako v mobách či jiných class-based hrách, musíte opravdu znát třídu, za kterou hrajete, a maximálně ji využít. Aby to nebylo vše, tak každá třída má svůj unikátní rush. Spalováním nitra se vám nabíjí rush, který slouží jako mega boost. Po jeho aktivaci se kromě cool hudby zapne právě doplňující schopnost. Můžete tak svým parťákům přidat nitro, vytvořit za sebou smrtící dráhu ohně či okamžitě zničit protivníka. A to je něco, co odlišuje On Rush od konkurenčních závodních titulů. Bohužel je celá hra až tak moc týmově zaměřená, že si nemůžete nikdy zahrát například závody všichni proti všem. Krom módu, kde tedy jde jen o to, který tým spálí nitro jako první, zde máme zabírání území, průjezd branami, ze které získáte potřebný čas navíc, a závodní odnož hry na kočku a myš. Po vaší smrti tak získáte silnější vozidlo. Na druhou stranu týmu ztratíte život. Mody jsou dělané tak, abyste co nejvíce využili třídu vozidel. Přesto mi zde chybí mod, kde nemusím spoléhat na zbytek týmu. V režimu pro jednoho hráče za úspěšné výhry a plnění vedlejších úkolů krom expů dostáváte mince. Za ty si následně kupujete nové skiny a emoty. Pokud si ovšem chcete zagamblit, tak si můžete koupit i lootboxy, které se ovšem odemykají i za každou novou úroveň. Nemáte se však čeho bát, hra žádné mikrotransakce neobsahuje. Nebyla by to však závodní hra bez pořádných tratí. Hra nabízí 12 různorodých tratí. Máme tu tak sněžné, pláž, přehradu a další. U každé mapy si navíc můžete vybrat část dne, ve které chcete jet, a počasí. Na tratích se krom překážek a skokánku nachází také bezbarevné vozidla. Ty slouží čistě jako terče, abyste mohli nabrat potřebné nitro navíc. Tím se dostáváme k jedné z mých nejoblíbenějších částí hry, a to je soundtrack. Ten je doslova napichovaný elektrohudbou, a to převážně dubstepem a drumcem. Několikrát jsem se přistihl, že jsem si broukal jednu z písniček i potom, co jsem dojel závod. On Rush je skvělá arkádová závodní hra. Bohužel po zhruba 2 hodinách už začne ztrácet své kouzlo. A to hlavně proto, že pojedete plus minus to stejné dokola a přitom žádný typický závod na okruzi, kde čelíte nejen počítači, ale také například svým kámošům, neobsahuje. Do toho nesmíme zapomínat na občasně blbnoucí systém kolizí. Někdy totiž vydržíte obrovskou ránu, zatímco v jiné situaci stačí malé ťuknutí a vaše auto již je na padrť. Přesto vše si On Rush zajelo pro krásných 7 bodů z 10.